Tenhle break může jít rovnou do učebnice, podívejte se na to, Miroslav Stol rychle přihrál Zmrhalovi a ten zase neváhal, z druhého dotyku posunul míč zase na druhou stranu, zase tím rozhodil vracející se obránce a samozřejmě i golmana Stanislav Tecl, tentokrát vynikající první dotek úhodu zápasu měl jednu velkou šanci, kde ho naopak zpracování míče zradilo, ale tady si poradil dokonale zpracování a zároveň Klička.